Zdarec, vítejte u mého druhého trick tipu, tentokrát na heel flip. Jak už asi víte, tak můj první trick tip na olí flip se mi moc nepovedl. Jsem vám to tam moc dobře nevysvětlil, takže se podle toho dá těžce naučit ten trik. A dneska se vám pokusím heel flip lépe vysvětlit a doufám, že se vám bude líbit a případně to i okomentujte. Tak jak už jsem říkal, tak dneska vás chci naučit heel flip. Postavení prstů asi nějak takhle. A vlastně jakoby, to je jako skoro kickflip, ale kickflip se točí k vám. A heel flip vlastně musíte točit od sebe, takže i ty prsty musí být víc na kraj. Takže heel flip se točí nějak takhle. A to vlastně jakoby uděláte olí a prostě drhnete těma prstama dopředu. A vlastně pustíte prsty a ona se ta deska už sama protočí a vy potom jenom dopadnete a máte trik. Potom stačí jenom pilovat styl a máte to. Teď se vám pokusím předvést trik. No a tento trik můžete kombinovat s grindy, s různými slidy, no a třeba do manuálu a tak. A hlavně spilovat styl. A prostě ten trik je fakt lehký, se naučíte. A já se s vámi loučím.